Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kristýna Kornová. Kristýna Kornová je baletka. Ano. Že jo? Tančící v baletu Národního divadla. Ano. Což je obdivuhodný. A je teda dcerou slavných rodičů, protože má asi tu touhu po divadle, nebo ty umělecké vlohy trošku přišly od nich? Jako od malička to bylo od malička kolem divadla. Vedený tím směrem jako uměleckým, tak jsem vyrůstala v tom prostředí. Tak... Taky s tatínkem jste někde vystupovala? V Bídnících nebo v čem? V Bídnících, no. Že jo. Protože vás, oni o té baletce často panují takový zkreslený představí. My tady máme teda nějaké vaše krásné fotografie. Jo, baletky jo, jsou jo. Vždycky No a typický dechovka. No, to je krásný. Baletky tradičně na fotografiích jsou krásný. Nejen tím, jak vypadají, ale i tím, co předvádějí. Ale myslím si, že je trošku taková zkreslená představa, kromě lidí od divadla, jako to tady známe my s panem kolegou dechovkářem Hanušem. Co to je za dřinu? Oni si někdy lidi myslejí, že si tak tančíte pro radost a vědí, no, že teda třeba to na ty špičky, že je těžký. Že jo? Je to dřina, no. No. Ale ono se trošku přeceňuje právě třeba, no to je krásný. Ale zase člověk, když to dělá rád, tak... Tak já, kdybych tančil rád, nepomohlo by to. Nepomohlo. Ne, ale tak vy jste to musela dělat od mala, že jo? No, tak tancuju od malička. Jako ona, to je jedna z těch hrů, že balet se nedá začít v 15. Nebo dá? No, u mě to skoro tak bylo. Jo, opravdu? No, já jsem vlastně ve 3 letech začínala s folklorním tancem. No, tohle nebo no. Takže ono většinou tance? ty hrali baletky... Hrali vám dechovku někdy taky? Dechovky, no. To. Bude nádherný večer. Vy jste zavřel oči teď, Honzo, ale... Jo. No. Takhle, že ukažte, utáčte. Já vím, ale to, když dělají ty dívenky, to je krásný. Pořád je to krásný. No. Ale to není dechovka ve své podstatě, to je folklor, to je krásný. No, to je krásný. A oni jim hráli dechovku jako náhradu někdy. Ne? Že jo? Když jim došly skladby, tak jim zahráli dechovku. Mě by zajímalo, třeba musíte zohledňovat i stravu? No tak... No můžete si dát... ne, ale tak samozřejmě nemůžeme jít hamburgery nebo jako... A proč nemůžete hamburgery? Jako, že jste po něm těžká nebo co? No to byste koukal, jak jsme těžká. Já nevím, já netančím, či já ho můžu, ale jako je to hned znát? No tak... Tak baletka nebo tanečnice musí nějak vypadat, že jo, taky jako vizuálně. Dobře, takže no, nemůžu dáte... se spát jako nějakýma hamburgrama. Necpát, no já nevím, když si dáte segerín před vystoupením. No, tak to asi úplně, to by vám bylo těžko, asi hodně, ne? No tak snížíte výskoky. No to právě by se skákalo hodně blbě, teda asi. Jo? No. No ne, já myslel, že se to dá trošku zmírnit, že člověk teda nejede na 100%, ale... No tak hledal, že byste si odskočil třeba předtím, nebo... No ne, ale musíte jako si na to myslet tom, ale nějakou speciální stravu mít nemusíte. No. Ale musíte si hlídat váhu. Tak je to jako důležitý pro partnera třeba, aby... Jo, to je pravda, tam jsou zvedačky, no, že? Jsme lítali vzduchem. A jaký to je, když on vás bere do pracek takhle? Nejste z toho nervózní? Tak jsem na to zvyklá už, no, ale tak stalo se mi párkrát, že jsem ho třeba picla rukou nebo takhle. No tak bude i v tom pohybu, no tak ne, ale jestli nejste nervózní, že vás neudrží, nebo že víte... Já se mu snad, jako já mu věřím, já s tím partnerem tancuju, tak jako, že mu důvěřuju, že mě prostě podrží a ale že třeba, mě nepustí třeba. No, ale třeba máte mezi baletkama, že víte, že Jarda pouští. To... To nemáte tam takovýho baleťáka? Že se ví, bacha, to je Jarda a to je známý pouštěč. To nemáme. Nebo upad s váma někdy takhle baleťák? Jako, tak, že jste zakopli? Tak to se stává. Stává, že jo? Že někdo zakopne, nebo se něco nepovede. Tak no tak to je jasný, to. No. No ne, ale že upadne samostatně baletka. Jako, že třeba by běžela, zakopnul by jako něco. No. To, tak může se to stát, ale
No já vím, no tak to je lidský, ne, ale třeba když vás nese nebo něco a zakopne, tak to je nebezpečný, ne? To je nebezpečný. Ale... A co děláte, když přijete domů? No tak když chodím domů, tak kolem 9.10. večer, tak jdu spát. Jdete spát? No. Se zbudíte a jdete zase tančit? No. A tak někdy se na večeřin třeba, ale tak... A někdy ani ne? Někdy se ani nenaví? No tak... To já bych tančil teda. Já jsem teda vyčerpaná, tak... Táta vždycky výborně tancoval a tančí, že jo? A stepoval hlavně? Stepoval, no. A vy nestepujete? Už ne. Už ne? On ještě jo, a vy už ne? Ne, tak já jsem... To bylo nějak před nástupem na konzervatoř. Jsem chviličku chodila na nějaké hodiny, ale že bych se tomu vyloženě věnovala, to ne. To zase ne, ale tak... bavilo by mě to taky. No ale vy jste pořád v divadle a ve zkušebně. Jsem pořád, no. Tak ale... Já jsem tam ráda, no. Vy tak smutně mluvíte o tom, jak jste ale tam šťastná. Ale já nemluvím smutně. Ne? Já jsem taková stydlivá trošku. Ne, vy nejste stydlivá, jste taková křehká. Jsem... Ale to baletky tak bývají. Baletka většinou křehká. No, jak se tomu říká? Alonže, ne? To je Alonže. Alonže. No, to já si dělám doma. To je Arondy, protože je to kulatý. Aha. Alonže. No, takže můžeme takhle jako mávat rukama. No tohle je krásný. No. Zkuste to, Miroslav, ale? No to je krásný. Ne, to? Taková dechovkářská rybařina. Ne, náhodou, taky náhodou, já jsem trošku tančil. No. Jo? Ukažte to Alonže ještě. Jo, také na něj budeme ukazovat. Vypadni. Ne. Takhle jako. Mám jít? Ne. Ne, ale Alonže a tam to druhý bylo? Arondy. Arondy. Jakože to je kulatý. Ale to musíte držet pod lopatky. Tam je to od té lopatky, no, protože za chvilku by vás asi začala bolet trošku. Už začala. Takhle by se vám to začalo. Křeč na. Možná trošičku. No, potom. Křeč, no, nemůžu to dát zpátky třeba, ale ukažte mě to ještě, to Arondy. To jste se hned rozářila, když jako začneme dělat to. A co ještě? Co ještě? Alonže, Arondy. Alonže, Arondy. No, tak třetí pozice. Třetí, no. Takhle. Hezky. Co tam je blbě? Dobrý je to. Dobrý je to. Mě blbě celýmu teď. Trošku. Tohle je třetí. To je třetí pozice, ano. Ale nemám dobrý pocit to... vůbec, to je zvláštní. Ne. Pak z té třetí můžete přejít do první. Přejdu, to je zase hezky kulatý ty lokty. Já už si dobrý dám. Všechno se to musí... To má všechno takovou striktní jako... Já se snažím, no. To jsem ve třetí, jak kam dál? To jste v první. Jo, já jsem se vrátil do první. Do první, jo. Jo, třetí byla ta nahoře. Třetí byla nahoře. No a teď? No teď můžete jít do přípravné pozice. Do čeho? Do přípravné. Do přípravy. Do přípravná. Jo, do přípravné. Když stojíte v nějaké pozici, tak máte přípravnou pozici. Takhle. Máte alonže. A pak jdete do první. A do druhý arondy. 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 Kulatý. To vypadá, že nesete pivo, kolego. Já mám takovou jednu historku, ale já s ní nebudu zdržovat, tak nic. Jako něco z baletu? No, ale já právě, když tak to vystřihnete, že jo? To... No bodej, no, tak u vás budeme stříhat hodně. Já měl kamaráda, který dělal choreografii, jmenoval se Jura Ouřada, to byl tanečník ze Státního divadla v Brně. A no, právě k té historce bych potřeboval tanečnici, aby vždycky ukázala to, o co jde, pač, a když to ukázala, tak to neto. Nefunguje. A oni hráli Romea, on tancoval Mercutia. Hráli ho večer, to tak v divadle bývá, že když už ty dekoraci mají, tak to hodí ráno pro školy, to se dělalo. A vy máte tu životosprávokou vzornou, ale já teda znám tanečníky, který pařej a hulej. No a tak no, ten Jura... No kde, jako vy se pohybujete. No, a Jura to vyprávěl právě, že večer to tancoval a nějak tam zůstali v tom divadle už přes noc, když to měl ráno bejt. A tam pak na tom plese, že on říká, a teď já jsem měl dělat 32 fuete. Čeho?
To je právě ten problém, kdy já potřebuji tu baletku k té historce. Mohla byste to... Fuete. No, takový ty... No to je jak... to točení, jak se... No, no a to já vždycky se... A vy byste, byste to nemohla mít... jako ukázat. No, to musela mít špičky, no, to nemám. Ale tak, no, tak, tak on to dělal jako chlap. To je takový náročný točení docela. Ale to je prostě... Bych tady si... Hele, když mu pomůžete vstát, on vám to ukáže. Stojí, že? A teď se otočí a u toho takhle, ale udělá nohou no, takový, takhle, no. Takhle. Ukažte to, teď vy jste v tom lepší. Tak, tak. Jo, už vím, co to je. A těch je 32, no, že jo, v tom. No. Ale to musíte právě mít nějaký, dát si třeba jeden bod, abyste, bod, abyste no, se nezamotali. No, moje žena je tanečnice bývala. No furt bod, bod, tak vidíte, já se neskácím, ale no nic. A teď věděl, že na tom plese na něj jde těch 32 fuete a za ním byla ta noc prohýřená. Ano. A nějaký vajíčka, co si dal k snídani. A to byla chyba. Dietní chyba. A jak věděl, že se to blíží, říká, to nedám. To nepůjde. Říká, věděl jsem, že mi zbývá 6 taktů, tak jsem skočil granžete do portálu. Jestli byste mohl ukázat granžete, to zase ani nevím. Ten má historky, co? To je prostě takový jako dlouhý skok, jo, tak se, jo. No, ale u vás to vždycky vypadá jak fotbal, ale... ale tady je málo místa, takže... No, tak můžete sejít až... No, ale ten je hodně dlouhý, jo, když se rozběhnete. Ale to... Můžete jít i tam dolů, můžete tam jít dolů. To bych si tady jako... Já... Ne... No, tak prostě rozumíte. A co budeme dělat teda? Granžete, běžím, že skočím... se na ten skok nějak jako připravit, že jo? Tak no. Jsme si říkali ty pozice třeba. A proč to říkáte? Ale tak já vám to... Tak no já myslím, že vy ukážete ten skok. Připravit a teď ukážu skok. To budete hodná. Jo. Jo, tak. Ale tak nebude to úplně tak jako no, perfektní. No určitě to nebude ale... horší než tamto. Hele, máme to dobrý, protože předskokan byl nebožá. Takže můžete, jak chcete. Udělejte to. Tak třeba glisat. No to je krásný. Řekte. Miroslave, chcete pokračovat v té vaší historce? Já bych dal pointu. Jo? Půjdu. Nebudete na to potřebovat Kristýnu? Na tohle ne. To bych si nedovolil, protože prostě blížilo se těch 32 fuete, říkám to správně, mne se to fuete. A granžete se to taky jmenuje? No, no byste se vlastně chtěl taky vytáhnout, že se čili, blížilo se těch 32, zbývá mi 4 takty, rozhodl jsem se, skočil jsem granžete do portálu, setinové blitner, skočil jsem zpátky a 32 fuete. Tak tehdy jsem se dozvěděl tenhle ten zvláštní výraz, který možná platí jenom na Moravě, a nevím, setinové blitner. No blitner, slyšela se blitner, to někde? Blitner, jsem neslyšela. No, to jste si tam vsadili tyhle pojmy. A to vystřihneme celý. Tohle je jediný, co tam zůstane. Kristýna Kornová!